Tak, dobrý den, začneme. Omlouvám se trošku za zpoždění, který jsem nezpůsobil já. Vítejte na přednášce k předmětu datové formáty. Trošku nejdřív k organizaci, k tomu předmětu a veškerý organizaci toho předmětu existuje webová stránka. Máte na ní odkaz ze SISu, takže kdo jste ji ještě neviděl, tak doporučuji se na ní podívat. Jsou tam veškeré důležité informace, zejména deadliny a podobně. A taky taky jsou tam samozřejmě odkazy na nahrávky, přednášek i cvičení z minulého roku, na slajdy z přednášek i z cvičení. Ty nahrávky jsou v angličtině, tenhle ten rok budou přednášky česky, takže vždycky budete moci si vybrat, jestli to chcete slyšet tady česky. A tu nahrávku, kterou teda dělám, tak ji potom posléze dám taky na YouTube, takže budete mít vždycky dispozici česky a anglicky. No a já se jmenuji Jakub Klímek. A krom toho, že tedy učím tady na MatFizu, tak ještě spolupracujeme s ministerstvem vnitra na Národním katalogu otevřených dat. To je vlastně datový katalog dat, která vznikají ve veřejné správě. No a když si představíte, jak data vznikají ve veřejné správě a účelem těch dat je potom, aby byla snadno použitelná třeba nějakými vývojáři pro vývoj zajímavých aplikací a podobně, tak ta data vypadají zkrátka všelijak a je to veliký problém, protože se s nimi často nedá úplně dobře pracovat. Což byla jedna z motivací k vlastně tvorbě tady tohle z toho kurzu, protože těch problémů s datovými formáty, když se někde setkáte s daty na webu typicky dneska už, tak je opravdu tolik, že jsme si řekli, že to nemůžeme tak nechat a prostě bude kurz datové formáty, kde ty nejzákladnější datové formáty, které se používají zejména pro publikaci dat, ale taky z hlediska uživatelů pro konzumaci dat na webu, tak aby bylo jasné, co od nich lze očekávat, co od nich nelze očekávat a jak by to mělo vypadat správně a tím pádem potom z hlediska poskytovatelů, na co si dát pozor, když poskytuju data, a z hlediska uživatelů, co všechno můžu po těch poskytovatelích chtít, když chci ta data lépe, než jsou. A nebo případně, abych věděl, že můžu poskytovatele pochválit, že nějaká ta data případně poskytuje opravdu dobře, tak taky k tomu potřebuji prostě znát, co se dá očekávat od toho konkrétního datového formátu. Čili cílem toho předmětu je, a já to ještě zopakuju potom, je vám dát přehled o tom, jaké datové formáty se používají pro dnešní době, tedy pro výměnu dat, zejména na webu, ale můžete si pod tím představit, že někomu nesete nějaká data na flashce, to je celkem jedno. Jde o to, jaké jsou prostě ty typické datové formáty, typické datové modely, jak pracovat se schématy, jak data validovat. No a případně jak spolu ty jednotlivé datové modely, protože jich jistě každý znáte spoustu, jak spolu souvisí a jak se dají data převádět z jednoho modelu do druhého, případně který datový model a formát a schéma pro který use case zvolit. No a začneme tím, že si samozřejmě celý ten kurz trošičku namotivujeme. Takže to, co vidíme tady, je typická aplikace, tak jak ji hodně vývojářů vidí. Nějaká aplikace, která pracuje s daty samozřejmě, ale můžete si to představit jako něco velice jednoduchého, třeba telefonní seznam, že jo, to je aplikace, kterou si třeba programujete jako první úlohu někdy třeba na základní škole, nebo nějakou kuchařku, nebo něco podobného, ale i to splňuje takovouhle obrázkovou definici aplikace, kde máte aplikaci, máte jejího uživatele, ten s ní pracuje a v rámci používání té aplikace vznikají data, no takže ta aplikace někde v sobě nebo vedle má prostě databázi, nad kterou vládne a v ní si ty data ukládá. Takže takhle si aplikaci a její jaksi práci s daty představuje docela hodně vývojářů i v dnešní době. No a cílem tohle předmětu je samozřejmě takovouhle představu o tom, že by to tak mělo vypadat trošku zvyklat nebo vyvrátit přímo. Proč? No, jak už jsem říkal, díky tomu, že vlastně taky mám na starosti ten Národní katalog otevřených dat, tak řada těch příkladů, které vám budu ukazovat, tak jsou právě z té domény veřejné správy a toho, co se na českém webu při výměně dat všechno děje. Ale taky obecně ve veřejné správě se vám můžou stát docela nepříjemné věci,
A to třeba to, že máte nějaký důležitý systém, třeba systém na správu jízdních řádů pro celou Českou republiku. No a tenhle ten systém byl ministerstvem příslušný vysoutěžen a dodán jako aplikace na správu jízdních řádů. To znamená, že ty jízdní řády, ty jednotlivé záznamy a podobně, tak jsou z hlediska dodavatele i toho ministerstva součástí té aplikace. Takže ta aplikace tomu ministerstvu poskytne nějaké rozhraní, typicky třeba okýnko, ve kterém si někdo může zadefinovat novou trasu, říct, kdy ten vláček jede a podobně. No a pak jiné okýnko, kde si někdo jiný tohle může zobrazit. No a pokud ta smlouva na tu dodávku není napsána správně a jedná se opravdu jenom o dodávku aplikace, no tak ty data, to znamená ty samotné jízdní řády, jak na sebe spoje navazují, jaká mají zpoždění a tak, tak to jaksi není úplně obsahem té dodávky. To znamená, že potom, když přijde někdo jiný a řekne, já bych chtěl nad těmihle daty udělat nějakou chytřejší aplikaci než to rozhraní, co tady máte, no tak dodavatel řekne, ne, vy jste si zaplatili, že, konkrétní aplikaci, takže ta data, co jsou pod ní, tak jsou naše, k tomu přístup nemáte, máte jenom tady tohle to aplikační rozhraní. No to je samozřejmě problém, protože bez těch dat nemáte to nejdůležitější, co potřebujete k tomu vytvořit nějakou lepší aplikaci. A tohle to je reálný příklad toho, jak se to stalo na ministerstvu dopravy s jízdním řády, kde prostě byl jeden konkrétní dodavatel, který ta data neposkytoval dál a poskytoval pouze tu aplikaci. No a pak si nad tím samozřejmě, nad těmi daty, která takhle měl, docela šikovně, tak si nad tím dělal vlastní biznis a nikoho jiného k tomu nepustil. Takže to je taková nepříjemná záležitost, která se teďka nebo už další dobu nějak řeší, možná už se ji trošku vyřešila. Nicméně to se opravdu děje. Takže to je další motivace pro to vám ukázat, že data by měla žít jaksi samostatně od aplikací. A to důležité, na každém systému jsou hlavně ta data. A potom si budeme říkat o tom, jak ta data mohou vypadat. Ale ještě zpátky k té motivaci. Těch motivací je víc, nejenom tady ten příklad zpackané veřejné zakázky na systém jízdních řádů, ale vezměte si, že jste třeba i uvnitř firmy, nejenom na webu, nebo prostě s nějakým kamarádem si povídáte o tom, jaké jste udělali už aplikace a kamarád vám řekne, no, tak to bych s těmi daty té tvé aplikace mohl udělat něco zajímavého, propojit je nebo něco. Takže já bych se k těm datům chtěl dostat. No a když to bude taková ta klasická aplikace, tak není problém. Kamarád řekne, jasně, domluvíme se, vybudujete si nějaký interface, domluvíte se na něj, jak vypadá a tímhle s tím interfacem vám potečou data mezi těma dvěma aplikacema. Takže to je docela v pohodě, nikde to jako nebolí, není tam nic, co byste si říkali, že to je zbytečné teďka dělat, prostě se domluvím a ono to funguje. No a potom takhle přijde těch kamarádů víc a teďka každý z nich má nějaký jiný interface, podle kterého bych chtěl komunikovat s tou vaší aplikací. No a i s jinými vašimi kamarády, další lidé chtějí komunikovat a chtějí ta data a tak dále, až vznikne takováhle síť propojení mezi těmi jednotlivými aplikacemi, kterých je prostě hodně. A když se nějaká ta aplikace nebo interface změní, tak to postihne velkou část prostě tohle z toho ekosystému. Krom toho to není přehledné, vznikají tam chyby a tak dále a tak dále. Takže takhle to nemůže vypadat, pokud ta data mají téct nějakým rozumným způsobem. To, jak to vypadat může, je takto, prostě data jsou někde vedle, nad těmi daty jsou aplikace, no a ty aplikace nad těmi daty vytváří nějakou přidanou hodnotu, nějaké operace. Takže vy si spravujete data, přemýšlíte o tom, o čem ta data jsou, s čím souvisí a tak dále. Všechno nezávisle na těch aplikacích. A pak přijde aplikace, která řekne, já z daty umím udělat tohle a vyprodukuji nějaká jiná data. No a ta jiná data zase uložím třeba do toho jiného datového úložiště. Výhoda takovéhle architektury je to, že kdykoliv nějaká ta aplikace přestane vyhovovat, tak ji můžu vyměnit za nějakou jinou, protože ta data vám ošetřena extra. Takže když těch aplikací pak je více, tak není problém prostě, pokud každá mi zajišťuje nějakou funkcionalitu, tak nikdykoliv vyměnit, protože mám jasný přehled v tom, jaká mám data a kde jsou a že jsou jinde než ty aplikace. No, takže to byla taková krátká motivace. Takže dobře, máme teda data nezávislé od aplikací a co je tedy za problém? No, samozřejmě každý přístup má své problémy a i tady
začínají teprve ty problémy tím, že jsme si zvolili takovýhle přístup, kde data máme extra, protože se můžeme na ta data soustředit a tím pádem si můžeme vymýšlet, jak by to přesně mělo fungovat, co všechno by ta data měla splňovat, jak se k ním chovat. Jeden takový příklad, nechce se mi úplně říct za všechny, ale takový reprezentativní je třeba, že často se setkáváme s tím, že data, která jsou tabulková, čili dokážete si jasně představit, že to je prostě tabulka s nějakými statistikami a podobně, tak je uložena třeba v nějakém souboru, který je založený na hierarchické datovém modelu, jako je třeba XML nebo JSON, což je zbytečné, protože to tu hierarchičnost nějak nevyužívá a naopak by se lépe s těmi daty pracovalo, kdyby byly uloženy jako normální tabulka. Takže to je takový jeden příklad toho, co může být špatně z daty, ale těch věcí je víc a typicky to znamená, že ta data neodpovídají nějakým způsobem nějaké specifikaci, které by odpovídat měla. No a potom, pokud se jedná o výměnu dat mezi systémy, které třeba dodávají různí dodavatelé, tak pak se samozřejmě řeší, když to nefunguje, kdo za to může a kdo to zaplatí, že jo, tu nápravu toho stavu. No a pokud ta data jsou jaksi vydělena od těch aplikací, no tak se přesně řeší, kdo nedodržuje specifikaci, podle které ta data mají existovat, no a kdo tedy potom zaplatí tu případnou opravu. Takže to má potom jasný dopad do třeba peněz a podobně. No a tím se dostáváme tedy k tomu cíli, nebo té podstatě tohoto z toho kurzu. Bude tedy o to vám dát přehled datových modelů, formátů, schémat, specifikací nástrojů a případů užití, kdy který datový model, formát a podobně použít. A ideálně potom byste měli získat schopnost se i rozhodnout, pro který use case je který datový model nebo formát vhodný. No a nejenom to, už jsem mluvil o tom, tedy přemýšlet o datech separátně od aplikací, které z daty pracují nebo je vytváří, ale i na ta data samotná se dá potom koukat systematicky na více úrovních. A to si ukážeme dneska. Takže dneska si ukážeme rozdíl mezi konceptuálním pohledem na data. Jestli jste už měli kurz databází, tak tam už se o tom taky povídá, takže to bude jenom opakování. Potom, když máme konceptuální pohled na data, to znamená, že víme, o čem ta data jsou, ale ještě nevíme, jak přesně budou vypadat, ani nás to v tu chvíli nezajímá, tak pak se můžeme rozhodnout, fajn, když mám takováhle data, tak použiju pro jejich reprezentaci nějaký konkrétní datový model. Z toho mi vyplyne zase množina datových formátů, které potom můžu použít, což už je způsob, jak vlastně ta data ukládám do souboru, buď proto, abych je uložil někam na disk, nebo abych je poslal někam po síti. No a začneme ze zhora. Takže začneme tím konceptuálním pohledem na data. Když se bavíme o konceptuálním modelu, nebo konceptuálním doménovém modelu, se někdy říká, tak v podstatě jde o to, se s někým domluvit, s někým jiným, nebo i sám si udělat přehled o tom, co za data mám, co mi ta data popisují, co mi ta data reprezentují. A to nezávisle na konkrétní zvolené technologii, i když už třeba nějakou konkrétní mám, protože jsem vývojář zvyklý dělat s relačními databázemi, nebo jsem webový vývojář zvyklý na formát JSON, takže mám prostě nějakou představu o tom, jak ta data nakonec budou vypadat, ale o tom to není. Konceptuální modelování o tom si udělat opravdu přehled nezávislý na konkrétní technologii o tom, o jakých datech se vlastně budu bavit. Takže budu odpovídat tady na otázky, jaké entity reálného světa já reprezentuji v datech, jaké mají vlastnosti, jaké mají vazby. No a jak poznáte, že se vlastně bavíte na konceptuální úrovni? No jde to docela jednoduše. Na konceptuální úrovni se bavíte tehdy, když se na té úrovni můžete bavit i s někým, kdo není vzdělaný v IT a můžete prostě se bavit o tom, o čem ta data jsou, co reprezentují a podobně. Typicky to bývá doménový expert, to znamená někdo, kdo rozumí nějaké konkrétní oblasti, ale není nutně ITák nebo informatik, zkrátka někdo, kdo by uměl programovat nějaké softwary nebo třeba i vytvářet ty správné reprezentace datové, ale dokáže říct nebo vysvětlit, co konkrétní entita přesně znamená, co konkrétní vlastnost přesně znamená, co konkrétní vazba přesně znamená. No a abychom se mohli bavit na té konceptuální úrovni o konkrétních datech, tak potřebujeme nějaké nástroje, které nám v tom pomohou. No a tím nástrojem, který tady budeme používat, budou UML diagramy 3.
Možná už je znáte, pak je to opět zase opakování, na to není nic špatného, ale ukážeme si, jak jednoduše lze namodelovat nějakou konkrétní doménu datovou, což mimochodem budete dělat i potom na cvičeních, kde každé, no, o organizaci cvičení budu mluvit až na cvičeních. Tak, ale nicméně prvním úkolem na cvičení bude si najít nějakou datovou doménu, nějaké téma a udělat si nějaký takovýhle zhruba jednoduchý datový model na konceptuální úrovni, aby bylo jasné, o čem si budete potom sbírat nebo vytvářet data, se kterými si potom budete v průběhu semestru hrát v různých formátech. No a začneme něčím jednoduchým. Já tady udělám takové lehký úvod do modelování pomocí UML diagramu tříd, ale budu tady mluvit o modelování dat. Možná znáte už UML diagramy tříd použité pro modelování softwaru, kde vám jednotlivé třídy reprezentují opravdu třídy v nějakém programovacím jazyce a jejich atributy, metody a podobně. Ale to není to, o čem se tady budeme teďka bavit. My se budeme bavit o datovém modelování. No a tím pádem tady nám UML třídy budou reprezentovat entity reálného světa, nebo jejich typy konkrétně. Tady na tom slajdu vidíme jednu konkrétní třídu. Jmenuje se katalog. Ano, budeme tady modelovat datový katalog, protože jsem vlastně začínal s tím národním katalogem otevřených dat. Takže celý tenhle modelovací příklad bude na téhle doméně datový katalog, obsahuje datové sady. A ty jsou nějak popsány a to si teďka rozmodelujeme. Takže začneme tím katalogem. Tady máme třídu katalog. No a to, že máme ve svém modelu třídu katalog, tak znamená doslova, že budeme mít datové instance, které budou typu katalog. Budou nám reprezentovat nějaký konkrétní katalog. Neříkám, kolik jich bude, jenom říkám, že tam nějaké budou. A to je všechno. Takže když si vyberete jako vaše téma třeba zoo, tak tady budete mít prostě zvíře a budete vědět, že ve vašich datech budou instance jednotlivé datové zvířat. Když si vyberete benzínky, tak tady budete mít benzínová stanice, budete vědět, že prostě budete mít entity reprezentující benzínové stanice. Takže jednoduchý začátek. Takže to rozšíříme a zavedeme si atributy. Tam to byla třída, teď si zavedeme atributy. No a atributy nejsou nic jiného, než že se řekne, že instance dané třídy, takže v tom případě katalog, tak bude mít nějaké vlastnosti. Název, popis a třeba domovskou stránku v tomhle případě. A to je celé. Takže říkám, každá instance toho katalogu bude mít název, popis, domovskou stránku. Je to trošičku nepřesné, protože tady ještě neřeším věci, jako jsou multiplicity například, to znamená, kolik třeba těch názvů ten katalog může mít. Když je to takhle atribut, to by tady pořešeno být mohlo, ale tady není. Takže když máte potom takovýhle model, kde to řečeno není, tak se samozřejmě můžete ptát, co je ta výchozí hodnota, která platí, když to tam není specifikováno, protože ty možnosti, že máme, že to může být nepovinné, takže nepovinné nebo povinné, anebo tam může být jedna hodnota nebo více hodnot a kombinace těchto těch možností. Takže typicky, když tam není nic, tak to znamená, že to je povinné a je to právě jednou, ale záleží na tom, jak se dohodnete s tím, komu to ukazujete potom. Tak, dobře, zase rozmodelujeme další kousek. Tady bude mít něco, čemu se říká kontaktní bod. Typicky to je prostě někdo, komu můžete napsat, když je něco špatně s katalogem třeba. No a ten kontaktní bod bude mít název a e-mail. Takže tady neříkáme nic zásadně nového, říkáme a budeme mít také instance nějakých kontaktních bodů a každý z nich bude mít jméno a bude mít e-mail. Tak fajn, tak takhle bychom měli hromadu katalogů a hromadu kontaktních bodů. Co s tím? No nic moc, potřebujeme tam ta data nějak dát do souvislostí, nějak je propojit. Takže ještě jednu věc si zavedeme a to budou asociace nebo vazby. A ty vazby budou mít jméno a dva konce. Ty konce budou připojovat tu vazbu na ty třídy. A bude nám to říkat, že konkrétní instance tady týhle z tý třídy, takže konkrétní katalog, je ve vztahu s konkrétním kontaktním bodem. No a kolikrát je možno být v takovém vztahu, je řečeno právě těmi multiplicitami tady. Takže tady konkrétně tohle mi říká, že jeden konkrétní katalog nemusí mít žádný kontaktní bod, protože tady je nula na té druhé straně té asociace a může mít jeden kontaktní bod. Nemůže jich mít víc.
A naopak jeden konkrétní kontaktní bod nemusí patřit žádnému katalogu, ale může patřit až N katalogům v mém datovém modelu. A ty multiplicity pak samozřejmě mají vliv na to, když se rozhodnu pro nějaký konkrétní datový model, jak konkrétně ty vztahy budou implementovány v nějakém datovém formátu. Ale o tom teďka nemusíme přemýšlet, protože jsme na konceptuální úrovni a jenom si vyjasňujeme mezi sebou, případně s nějakým ne-IT člověkem, jaké vztahy se vlastně můžou vyskytnout v nějaké konkrétní doméně. Tak jo, ten příklad si zase trošku zesložitíme, takže teď máme katalog, kontaktní bod, nově máme dataset, datovou sadu. To už jsou nějaká data, která jsou zaznamenána v tom katalogu. To znamená, chceme, aby někdo našel. A zase datová sada bude mít název a popis. To už asi nemusím představovat. No a nově jedna datová sada nemusí být v žádném katalogu, ale může být až v N katalozích. A jeden katalog nemusí mít žádné datové sady a může jich mít až N. Takže to je to, co říkám tady tímhle s tím obrázkem. Takže to je vlastně všechno, s čím si v podstatě už vystačíme na modelování nějaké celkem jednoduché datové domény. Protože teď vidíte, že tam těch typů věcí můžete mít víc vlastností, můžou být mezi nimi různé vazby. Upozorním tady ještě na jeden konkrétní případ, a to je teďka mi tady přibyla ještě vazba mezi datovou sadou a kontaktním bodem. Vlastně dvě nové věci tady jsou. Jednak tohle, čímž tady vznikne kruh, k tomu se ještě vrátím, a pak je tady asociace, která vede z jedné třídy do té samé třídy, protože jedna datová sada může být součástí jiné datové sady, což říká tady ta asociace, no a pak záleží na tom, z které strany samozřejmě tu asociaci chci projít. Tady v tom případě to modeluje hierarchii datových sad. Zkrátka jedna může být součástí nějaké jiné nadřazené. No ale co chci ukázat speciálně, je tady tenhle ten kruh. Totiž tady občas vzniká takový chybný názor, který teda chci rovnou vyvrátit. Platí to, co jsem říkal doteď o těch asociacích. To znamená třeba asociace tato říká, že jeden konkrétní kontaktní bod může být kontaktním bodem až N datových sad a nemusí být kontaktním bodem žádné z nich. Tím pádem nemluvím vůbec o tom, co se děje s tím konkrétním kontaktním bodem přes tuhle vazbu a tuhle vazbu. V žádném případě tohle neznamená, ten kruh, že jeden kontaktní bod by musel být zároveň třeba kontaktním bodem katalogu, ve kterém je datová sada, jejímž je kontaktním bodem. To ten model neříká. Vždycky se bavíme jenom o těch instancích konkrétních u té jedné asociace. Není tam nic, co by spojovalo instanci, která se účastní téhle asociace s instancí, která se účastní téhle asociace a už vůbec ne nějak dál. Takže jenom na to upozorňuji, žádné takové omezení nebo tak tady není, nelze z toho odvodit. Fajn, tak můžeme jen tak pro informaci ještě pokročit trošku dál v té samé doméně, kam tím mířím, bude vidět za chvíli. Teďka si prostě přidáme další vlastnosti a další vazby na další datové nebo typy entit. Tady se nám ukazují už atributy s jinými multiplicitami. Máme tady téma datové sady, frekvenci aktualizace, nebo třeba jakého se týká geografického území. No a přidáme si ještě distribuci datové sady, totiž v té doméně toho katalogu je ten popis dat rozdělen na dvě úrovně. Jedna je datová sada jako taková, nezávisle na tom, jestli ta data potom jsou nějaký soubor někde, nebo nějaké API, které někde vystavené, nějaká služba, nebo třeba nějaká stránka, na které se musím zaregistrovat, abych se dostal k nějakým datům. To nepotřebuji vědět, když chci říct, jak se ta datová sada jmenuje, jaký má popis, kdo je kontaktním bodem a tak dále. No a pak je distribuce a ta distribuce už reprezentuje konkrétní způsob přístupu k těm datům. Takže tady mám distribuci, která mi reprezentuje soubor, který někde visí na webu, má své URL, je v nějakém formátu, odpovídá nějakému schématu. No ale to je jen tak na okraj, co to přesně tady konkrétně znamená. Některé ty položky, to, co jsem chtěl ukázat z hlediska modelování, je to, že tady máme něco, co jsme ještě neviděli, a to je multiplicita 1:1 u vazby, která říká, že každá distribuce musí mít vazbu k nějakému konkrétnímu jednomu datasetu. Znamená to, že nemůže existovat žádná distribuce, která tuhle vazbu nemá. Je to jedna z častých chyb potom, když přecházíte od toho konceptuálního modelu k nějakému konkrétní datové reprezentaci,
že se tady na to zapomene a pak v těch datech je validní něco, co podle toho modelu by vlastně validní být nemělo, tak na to proto tady upozorňuji. Že tohle znamená, že nemůže existovat žádná distribuce, která by neměla datovou sadu. Jo. Tak, díky, to je skvělá otázka. Tady modelujeme reálný svět a entity reálného světa. Takže, když já jsem říkal, že mám datovou sadu a její popis jaksi nezávislý na tom, jak je konkrétně potom zpřístupněná, a tady ta distribuce mi potom říká, že reprezentuje třeba konkrétní soubor ke stažení nebo konkrétní API, tak to jsou dvě různé entity reálného světa. Protože to jsou zkrátka dvě různé věci, nic víc v tom není. No a tím pádem to nemůžu sloučit do jedné entity, protože to jsou dvě různé entity. Mají ten vztah, že ta distribuce je zcela závislá na té datové sadě, protože prostě bez ní nemůže existovat, ale je to jiná věc. Takže když jsem na té úrovni konceptuálního datového modelu, tak tady to opravdu jsou dvě různé věci a tyhle ty vlastnosti jsou všechno vlastnosti téhle nebo tohohle typu věci a všechny tyhle vlastnosti jsou vlastnosti tohohle typu věci a já to nemůžu sloučit. Když se potom bere ten konceptuální datový model a převádí se třeba do struktury relačního schématu v relační databázi, tak pak právě na to existuje celkem přímočarý algoritmus, který se rozhoduje, jak tohle napasovat do relačních tabulek, a rozhoduje se právě podle těch multiplicit tady a tam je řečený, že pokud tady je ta multiplicita 1:1, tak se dá předpokládat, že v té tabulce reprezentující distribuci já můžu všechny tyhle vlastnosti, které se týkají datové sady, mít v té samé tabulce, protože tam může být a musí tam být přesně jednou. Ale to už jsme na jiné úrovni. To už jsme právě na úrovni logické struktury relační databáze, která už neodpovídá tomu, jak je to v realitě. A o to se právě chceme tady tím konceptuálním modelem oprostit. Takže tady to modelujeme tak, jak to je v reálném světě a potom v rámci vymýšlení reprezentace tohohle z toho úseku reality v nějaké konkrétní technologii můžou vzniknout nějaké optimalizace, jako je právě tahle sta. Tak, no a ještě trošičku popojdeme, ale už ne moc. Tady zkrátka i ta distribuce má zase další různé vazby. Zajímavé na tomhle tom je, že máme tady objekt typu media type. Co to je? Je to prostě položka nějakého seznamu datových formátů, když to teďka zjednoduším, za chvíli to trošku upřesním. Ale co je zajímavé, je, že tady máme dvě třídy a mezi nimi máme víc asociací. To je taky možné. Každá z nich znamená něco jiného. Tady v tom případě to znamená, že ten soubor ke stažení má nějaký datový, je nějakého datového formátu, třeba je to textový soubor, no ale je zabalený do zipu, což je další formát, ve kterém je to zabalené, anebo, tady to už je jenom opravdu detail, rozdíl mezi zabalíčkováním a kompresí. Kompresi používáte k tomu, že máte jeden soubor a chcete ho zmenšit, tak to je komprese. Máte řadu různých kompresních formátů, takže to vám určuje tato vazba. Balíčkování něco jiného, to je, že máte spoustu souborů a chcete z nich udělat jeden. Nezávisle na tom, jestli má být menší nebo větší než ty původní soubory. No a pak samozřejmě máte kombinace obojího, ale tady je to rozděleno, protože se s tím pracuje zkrátka jinak. Ale to je jen tak na okraj. Tak, teď ještě přidáváme tady podmínky užití. U toho se jenom pozastavím, protože to je docela důležitá věc. Podmínky užití zvlášť v té doméně otevřených dat, o kterých jsem neřekl, co to je přesně, ale zase velice zkráceně otevřená data jsou taková data, která máte volně přístupná někde na webu a můžete si s nima dělat, co chcete a máte právní jistotu, že to můžete udělat. Na tu právní jistotu vám právě dávají ty podmínky užití, které jsou pak někde specifikovány tím, kdo ty data poskytuje a vy jako uživatelé se tím můžete řídit. Tak, teď jsme přidali ještě tady datovou službu, což jsou ty APIčka, že jo? Některá data jsou soubory ke stažení, některá data jsou za nějakým API. Ale to je detail, který tady uvádím jenom pro úplnost, a to proto, že jsme právě namodelovali jeden takový datový standard, který říká, jak má vypadat popis datové sady v katalogu, jako je právě Národní katalog otevřených dat, anebo nějaké katalogy, které mají ty jednotlivé instituce u sebe. Tak takhle by měly být popsány datové sady.
Takže to je jeden příklad takového modelu nějaké domény. Jenom mimochodem, tenhle ten datový standard je tedy český datový standard, který je založený na evropském standardu, který je založený na webovém standardu, který je celosvětový a týká se toho, jak právě popisovat datové sady na webu vůbec. Co je zajímavé, a čeho si všimněte, doteď jsme se vlastně vůbec nebavili o tom, jestli popisuju datový standard pro XML, pro JSON, pro CZ, pro ADF, jestli ty data budou soubor ke stažení nebo nějaký APIčko, to jsme vůbec neřešili. Řešili jsme jenom, co v těch datech je, jaký to má vztahy, jaký to má vlastnosti a klidně bych se takhle mohl bavit s někým, kdo vůbec neví, jak programovat nebo co to je JSON a podobně. Takže konceptuální datový model. Je dobré odsud začínat, protože když začínáte z jiné úrovně toho pohledu na data, takže třeba jste vývojář zvyklý na JSON, to je takové nejběžnější, tak se vám může stát, že právě do toho datového konceptuálního modelu, který by měl být nezávislý na konkrétní technologii, tak vlastně vám proniknou ty vaše zkušenosti s tou konkrétní technologií a může to trošku ovlivnit to, jak bude vypadat ten konceptuální datový model negativním způsobem. Například, když jste zvyklí hodně modelovat v relačních databázích, a to je hodně častý případ, tak opravdu tady za těmi entitami vidíte relační tabulky, tak jak jste na ně zvyklí z nějaké konkrétní technologie a už tam rovnou dáváte nějaké optimalizace, na které jste zvyklí a tak dále, ale právě nemá nic společného s tím, jak ty entity vypadají v reálném světě a to by tam nemělo patřit. Takže právě díky za tu otázku, to opravdu celkem sedlo. No a s tímhle s tím si už vystačíme na konceptuální modelování. Takže je čas se posunout o úroveň níž a vysvětlit si rozdíl mezi těmihle třemi pojmy. Datové modely, datové formáty a datová schémata. Zase běžně, když se s někým bavíte, tak tyhle si pojmy se občas zaměňují, protože prostě to tak bývá se vším, že když se o něčem bavíte, tak prostě se nevyjadřujete úplně přesně, ale my si to tady potřebujeme rozebrat přesně, co je co. A začneme zase ze zhora. Začneme u datového modelu. Datový model je vlastně sada nástrojů, které máte k dispozici pro to, abyste reprezentovali data v nějaké konkrétní doméně. Když to řeknu takhle, tak to asi není nic konkrétně představitelného, takže já si rovnou vezmu na pomoc jeden příklad. Tohle je datový model ADF, je to grafový datový model. Dává vám nějaké nástroje k tomu, abyste mohli libovolná data reprezentovat v takovéhle struktuře. Konkrétně ty nástroje jsou, že je to graf, takže uzly a hrany, a ty hrany jsou orientované. No a vy můžete říct, tohle je můj katalog, tady je jedna datová sada, druhá datová sada, třetí datová sada, nebo můžete říct, tohle je můj, moje kavárna, a v té kavárně prodávají nějakou kávu, nebo tohle je kavárna a to se jmenuje coffee shop a podobně. A takovýmhle způsobem vlastně to, co máte k dispozici, jako ty nástroje, tak jsou ten graf, ve kterém jsou uzly a hrany. A vy pomocí uzlu a hranu a hran máte reprezentovat libovolná data, jako je právě třeba ten katalog, nebo kavárny, nebo benzínky, nebo něco jiného. A to, co k tomu máte k dispozici, je právě tohle. Takže ten způsob, jakým to můžete použít, je právě, že řeknete fajn, tak tady tenhle ten vrchol mi bude reprezentovat moji konkrétní kavárnu a tady tenhle to nějaký konkrétní druh kafe, který tam podávají a podobně. I když se pohybujeme u grafových datových modelů, tak tady tenhle ten ADF, o kterým si budeme povídat v další přednášce a budeme se k němu vracet skrz celý kurz, tak není jediný grafový datový model, tady máme jiný. Ten se jmenuje Labeled Property Graph, taky se o něm budeme bavit. A i když vypadá podobně, protože tam jsou taky uzly a hrany, tak je to trošku něco jiného. Ty nástroje, ta sada těch nástrojů, které máme pro reprezentaci dat, je jiná. Například tady jsme měli hrany, které mají název a to je všechno. A ten název je ještě k tomu ve formátu URI, o tom si něco řekneme, co to znamená, ale prostě nějaký konkrétní název. A nic jiného ta hrana nemá. Tady v tom druhém modelu ta hrana může mít ještě sadu vlastností. Například tady máme nějaké místo, které zaměstnává Anu a zaměstnává ji od 3. 16. 2020. A tohle
je vlastnost tady téhle z té hrany. To tady v tom modelu jsem k dispozici neměl. Takže i když ten model může mít podobný tvar, je to graf, obecný graf, uzly a hrany, tak ta sada těch nástrojů je trošičku jiná a tím pádem stejná data se v obou těch modelech reprezentují trošičku jinak. Nemusím mít k dispozici obecný graf. Můžu mít k dispozici třeba strom nebo hierarchii. Jako tady v tom případě mám dokument Object Model, ve kterém reprezentuji zase kavárny. No a tím pádem tady mám jinou sadu nástrojů. Tady můžu říct, že něco je kořen a ten má pod sebou nějaké elementy, případně nějaké atributy a potom nějaké konkrétní hodnoty. No a já pomocí tohohle z toho teďka mám reprezentovat katalogy, kavárny a podobně, tak si řeknu dobře, tak kořen bude reprezentovat můj seznam kaváren, ten kořen bude mít atribut, který bude mít hodnotu, která mi bude říkat, kolik těch kaváren v tom seznamu je, a pak každá ta kavárna bude element a každá ta kavárna bude mít také název a bude mít zaměstnance a to bude seznam zaměstnanců a bude to v takovéhle hierarchii. Tak to je jiná sada nástrojů pro reprezentaci, ale těch samých dat. Předtím jsem to měl jako graf obecný, teď to mám jako strom. Můžu to mít i jako jiný strom. Tady tohle je datový model JSONu. Je to taky strom, ale zase ta sada těch nástrojů je trošku jiná. Tady jsem třeba měl věc, která se říká atribut, protože mimochodem tohle se teda používá nejenom pro reprezentaci webových stránek HTML, ale taky pro XML, takže o tom si ještě budeme povídat. Tohle je datový model JSONu, který třeba nemá nic jako atribut, nebo nemá pojmenovaný kořen, jako má XML. Má naopak něco, čemu se říká pole, kde jsou ty položky utříděné nebo seřazené, můžu říct, která je první, druhá, třetí. No a tím pádem já můžu říct, že chci mít pole nějakých objektů, kde každý ten objekt bude mít ještě klíč jméno a klíč zaměstnanci a ty zaměstnanci zase budou pole. Tady jsem nic jako pole neměl. Takže zase mám dva datové modely, které obojí jsou hierarchické, obojí jsou stromy s nějakým kořenem, no ale každý mi poskytuje jinou sadu nástrojů. No a samozřejmě ta samá data můžu zase reprezentovat třeba takhle relačním datovým modelem, čili jako relační tabulky. Jedná se o stejná data, ale mám zase jinou krabičku z nástrojů, které můžu použít k tomu, že ta data budu reprezentovat. Tady musím ta data narovat do tabulek, takže si musím říct, co která tabulka bude reprezentovat, že bude mít nějaké sloupečky a že některé ty sloupečky budou vlastně odkazem do nějaké jiné tabulky a podobně. Takže to je zase jiný datový model. Tak doufám, že teď už by mělo být jasné, co to je datový model. Je to sada nástrojů, které můžu použít k tomu, abych reprezentoval data z nějaké domény. No a tím se dostáváme tedy k dalšímu pojmu, a to je datový formát. Datový formát je vlastně fyzický pohled na ta data a ten datový formát se už váže s nějakým datovým modelem. Takže můžu si to představit jako tak, že jsem si v těch datových modelech rozmyslel, jaké nástroje použiju k reprezentaci konkrétních dát a teďka tedy tu reprezentaci vytvořím a chci ji uložit do souboru, buď to, abych si ten soubor někam uložil, nebo abych ho někam poslal. Takže třeba pro grafové datové modely máme, zmiňoval jsem dva ty modely, tak třeba pro ten RDF máme 7 různých textových serializací, 7 různých způsobů, jak do textu zapsat nějaký datový model v tom grafovém datovém modelu RDF. Pak je tady ještě jedna, která není úplně standardní, ale je binární, takže nemusíme mít jenom textové reprezentace. Většina těch formátů, mimochodem, o kterých se budeme bavit v tomhle předmětu, tak jsou textové, až na nějaké multimediální. No a tady ale zrovna může být výhodnější třeba použít binární formát, protože je třeba mnohem menší ten soubor nebo něco takového. No a zase ten property, labeled property graph, to je ten druhý grafový model, který jsem si tam přichystal, tak ten se dá serializovat do CSS, do JSONu nebo do GraphML, což je nějaký speciální jazyk pro reprezentaci grafů, nebo do něčeho, čemu se říká CipherScript. To je teďka celkem jedno, co to je, ale říká to, že ten vztah zase není jedna ku jedné. Neznamená to, že když mám konkrétní datový model, tak musím použít konkrétní datový formát. Ne, na těch formátů mám k dispozici hodně a měl bych být schopen se rozhodnout, který, kdy a proč použiju. No a pak samozřejmě máme ty hierarchické datové modely, že jo, DOM a JSON, tak DOM můžu serializovat do XML, do HTML, JSON, do JSONu nebo do XML.
Takže i tady si můžu vybrat, který datový formát použiju. No a pro relační data asi znáte SQL dump, to znamená soubor, který obsahuje SQL příkazy, které mi vytvoří relační databázi s obsahem, který jsem potřeboval. No a nebo formát, o kterém taky bude celá jedna přednáška, a to je formát CSV, který se právě hodí pro reprezentaci tabulkových dat. No takže to jsou datové formáty. Způsob, jak data v nějakém konkrétním datovém modelu reprezentovat jako soubor, abych ho uložil nebo někam poslal. No ale tím si nevystačím. Já potřebuji jít ještě dál, protože když si představím třeba datovou sadu právě katalogy datových sad a jejich distribucí, tak mně nestačí, abych se s někým domluvil, jak si budeme vyměňovat data, že řeknu a já to budu reprezentovat jako XML-ko. Potřebuji říct něco víc. Čo? Asi si dokážete představit, jestli jste, no, nevím, jak populární zrovna v této skupině bude hlasování, ale v tomhle místě bych si dovolil pár takových hlasování udělat. Kdo někdy viděl XML-ko v souboru? Všichni, super. Jason? Taky. A CZ-čko? Všichni, no tak super. Tak možná to je trošku nadbytečný předmět, no ještě uvidíme. Nicméně, co jsem chtěl říct, je, všichni si teď dokážete představit, že reprezentujete nějaký datový katalog a někdo vám řekne tak a vy mi to pošlete v XML-ku. Stačí vám to, když víte, jak XML-ko teda vypadá, stačí vám to k tomu, abyste to poslali tak, jak ten druhý člověk chce? No, zřejmě nestačí, že jo. Tam totiž něco chybí. Například to, jak mám pojmenovat element, který reprezentuje katalog, jak mám pojmenovat element, který reprezentuje datovou sadu a má být název datové sady, element nebo atribut a tak dále. No a chybí tomu právě to schéma. Takže tím se dostáváme zase úroveň níž na úroveň datových schémat, kdy pro konkrétní datový formát existuje zase x jazyků, ve kterých lze vyjádřit schéma pro ten datový formát. No a to schéma mi typicky omezuje tu množinu těch dokumentů v tom daném datovém formátu, které budou třeba validní. No a zároveň mi to schéma taky definuje jazyk, který můžu použít pro to, abych si s někým vyměnil nějaká data. To schéma potom, když už mám, tak vůči němu můžu validovat, no a tím pádem tam už si můžu říct, že vím, že když mám to schéma, jak si ten druhý představoval, že mu ta data pošlu a jak je připravený konzumovat. Takže to je datové schéma, no a zase datová schémata tedy se pojí s datovými formáty, takže pro CSV máme jazyk pro tvorbu schémat CSV on the web, pro RDF máme dva jazyky, Shackle a Shex, ani jeden si nebudeme tady ukazovat, Shackle si potom ukážeme na předmětu data na webu. Pro JSON máme JSON schéma, to si ukážeme, a pro XML tam je těch jazyků víc, 4 jsou takové nejběžnější. DTD, to je nejstarší, to si ukazovat nebudeme, protože to už je přežité. XML schéma, to si ukážeme, protože to je nejrozšířenější, ale není to jediné. Pak existuje RelaxNG, který má trošku větší sílu v jistých případech než XML schéma. A pak existuje jazyk Schematron, který je zajímavý tím, že funguje úplně jinak než třeba jazyk XML schéma, kde v jazyce XML schéma já vlastně popíšu strukturu toho dokumentu, jak má vypadat a vůči ní validuju. V jazyce Schematron píšu sadu pravidel, která se spouští nad tím dokumentem a ta pravidla buď procházejí nebo neprocházejí a validují tímhle způsobem. Takže to je taková zajímavost, že se dá pro jeden datový formát vymyslet i principiálně jiný způsob validace toho dokumentu. No a jak jsem říkal, tak těmi schématy jsem schopný definovat nějaké specifické datové formáty v daném, no a teď je otázka, jak tomu říkat. Říká se hostitelský formát, nebo někdy taky se setkáte s tím pojmem metaformát, protože zkrátka to, že řeknete, že něco si pošlete v JSON nebo v XML-ku, tak to ještě neznamená v podstatě nic moc. Znamená to nějaké ty základní nástroje zase, že to budou prostě pole a objekty, nebo elementy a atributy, ale potřebujete ten konkrétní jazyk. No a příklady takových jazyků, tak třeba pro geodata, která budeme mít na této přednášce nebo v tomto kurzu, tak GeoJSON, jak už název napovídá, tak jsou to geografické nebo prostorové informace zabalené do JSONu. Pro CSV takovým zajímavým formátem je například GTFS, což je právě formát na reprezentaci jízdních řádů,
a používá sadu CSV souborů. V XML je spoustu formátů, zajímavý je třeba Office Open XML, takže když pracujete s Wordem nebo s Excelem a uložíte si ten soubor, tak zase je to taková sada nemoc pěkných, ale XML-ek. SVGčko, soubor pro vektorovou grafiku, budeme si ukazovat, taky používá XML. No a pak máme RDF, zase viděli jsme ten konceptuální model té specifikace DGET APCZ. Ta primárně používá právě datový model RDF jako primární reprezentaci. No a možná znáte z nějakých anotací webových stránek schema.org, což je taky vlastně slovník pro RDF. Takže to jsou schémata a to, že nebo ten fakt, že schémata vlastně definují konkrétní jazyky nebo konkrétní formáty, které už jsou určeny k nějakému konkrétnímu účelu. Fajn. Takže to zase uzavírá jednu takovou sekci téhle dnešní přednášky a budeme se teďka věnovat nějakým základním vlastnostem, které takový datový formát může mít. Vypsány jsou tady a zase to vezmu trošku ilustrativně, dejme tomu. První si řekneme rozdíl mezi otevřeným a uzavřeným formátem. Bez toho, abyste to četli, věděl by už teď někdo rozdíl mezi otevřeným a uzavřeným formátem? Možná, dobře. No, ten rozdíl je v tom, že otevřený formát má otevřenou specifikaci, kdokoliv je schopen vytvořit program, který s tím formátem nebo s těmi daty v tom formátu pracuje. A tím, že je schopen vytvořit, nemyslím jenom, že je schopen to naprogramovat, ale i legálně to může naprogramovat a používat kdokoliv, kdykoliv, pro cokoliv. To se může na jednu stranu zdát jako samozřejmost. Když mám prostě nějaké CSVčko a v něm mám nějaký popis názvu sloupečku konkrétní, tak přece to dokáže zpracovat každý, vyprodukovat to taky dokáže každý. A co by tam mohlo být za problém z tohohle hlediska? No, je tady jeden konkrétní příklad a to je datový formát railml.org. To je sada vlastně XML schémat, takže zase, co by tam mohlo být za problém. A je to sada XML schémat pro popis železnice a různých věcí, jako jsou semafory a koleje a podobně. Co by tam mohlo být za problém? No ten problém je právě právní. Jsou to samozřejmě XML schémata. Na ty můžete se podívat, můžete napsat program, který se tím řídí a ta data podle nich zpracovává a tak dále. Jenže pokud chcete říct, že váš program funguje s RailML formátem, tak váš program musí projít certifikací od té organizace RailML, jinak to říkat nemůžete. Tak to přesně není otevřený formát, protože vám klade do cesty překážky k tomu, abyste libovolně mohli třeba vytvořit aplikaci, která s tím formátem pracuje. Takže nemusí to být jenom... No a pak je samozřejmě celá řada dalších příkladů, co jsou uzavřené formáty. Například pokud byste byli v 90. letech, to je teďka docela populární téma, a pracovali byste s dokumentem v tehdejším softwaru Microsoft Word, tak nebudete schopni napsat tu aplikaci jinou než Microsoft Word, která ten soubor otvírá, protože k tomu nemáte specifikaci k tomu, jak ten soubor vypadá. Takže je to binární soubor, vidíte sadu nějakých bitů, ale vůbec nevíte, co které bity znamenají a tím pádem nejste schopni vytvořit aplikaci, která taky zobrazí soubor .doc. Takže i to může být příklad uzavřeného formátu, nemáte přístup k jeho specifikaci, takže nejste schopni vytvořit takový program. Takže to je otevřený versus uzavřený formát. Samozřejmě budeme preferovat ty otevřené formáty, protože prostě se s nimi lépe pracuje, zadarmo a tak dále. Tak další vlastnost, která se často zmiňuje v souvislosti s formáty, a to je strojová čitelnost formátu. To je docela taky zajímavé téma. Jedna z takových definic, která koluje občas, je takováhle, to znamená, všechny soubory jsou strojově čitelné, protože nakonec soubory jsou vždycky čteny nějakým strojem, že jo? Tak myslíte, že tohle je správná definice? A nemusíte hlasovat, není to samozřejmě správná definice. Je pravda, že všechny soubory nakonec jsou čteny nějakým strojem, to jo, ale to není strojová čitelnost nějakého souboru. My se k tomu, co to ta strojová čitelnost je, samozřejmě dopracujeme skrz řadu příkladů.
Další takové tvrzení, dejme tomu, může znít, že otevřené formáty jako CSV, XML, JSON, ABFR, to Excel, ten novější, tak to jsou všechno strojově čitelné formáty. Tak co, takhle už by to šlo? Co myslíte? Ne, nešlo. Možná šlo? Nešlo? No, dobře, tak šlo nebo nešlo? Tak kdo bude ten odvážný a řekne, jo, takhle je to správná definice? Nikdo. No, chápu. Samozřejmě by to nešlo takhle. Proč? No, podívejte se tady na ty příklady. Na levé straně máme CSV soubor, i když to tak možná na první pohled nevypadá, je to CSV soubor, ale nedá se o něm říct, že je strojově čitelný. K té definici v uvozovkách trošku se dostanu postupně, nejdřív vám ukážu, co všechno je špatně. Vpravo vidíme zase CSV soubor, který na první pohled takhle z dálky by mohl vypadat docela, jako má to hlavičku a tak, jenomže ten problém je, že odsud v téhle té hodnotě toho CSV souboru je najednou zakódovaný nějaký JSON, což je docela jako zajímavá věc. No a takhle je publikován obchodní rejstřík český, můžete se na to podívat. To taky není strojově čitelné. Nebo musel bych zamohřit obě oči. Co tohle? To máme XML-ko, takže otevřený formát. No, část si tady přečtu, teďka koukám, co to je. Ano, je to nějaký způsob záznamu datové sadě v nějakém katalogu historickém. No ale co je tohle najednou tady, že jo? Já se dozvím, že ta datová sada se nějak jmenuje a má popis a potom je tady jakýsi příloha data XML a takovýhle to. No tak tohle je v kodování Base64 a když to dekodujete, tak dostanete jiný XML soubor s jinými elementy, ve kterém je zbytek těch informací o té datové sadě. Takže takhle vypadal Národní katalog otevřených dat v roce 2015, takže to taky není úplně dobrý. No a co tohle? Tady máme Excel, že jo? Ten novější tedy, podotýkám, ale je tam jistý problém, hlavně vpravo. No, tady někdo vzal screenshot odsud a vložil ho sem jako obrázek, že jo? A uložil to jako XLSX soubor. Takže je to strojově čitelné, když je to otevřený formát? No, není, že jo? Takže jak je to s tou strojovou čitelností? No, ono to není vlastnost ani tak toho formátu konkrétního, jako spíš konkrétní datové instance a prostě je to věc způsobu použití toho datového formátu. Čili každý otevřený datový formát lze použít špatným způsobem, takže ten výsledek nebude strojově čitelný. Ta strojová čitelnost znamená, že ten datový formát je prostě použit správným způsobem tak, že zase aplikace, které tenhle formát znají, tak snadno s tím formátem můžou pracovat očekávatelným způsobem. Strašně špatně se to formálně definuje, proto jsem říkal definice v vozovkách. Ale každý vývojář nebo každý, kdo bude pracovat s daty, tak velice rychle pozná, když nejsou strojově čitelná. Klasickým příkladem jsou takové ty PDF soubory, že s naskenovanými texty, kde prostě se k těm jednotlivým znakům do textu nedostanete, pokud nepoužijete OCR-ko. To je případ toho Excelu, že, který jsme tady viděli, to je to samé. Ale právě může to být i něco méně nápadného, jako JSON vložený do CSVčka, nebo XML-ko zakódované a vložené do jiného XML-ka a podobně. Tam už je to jakoby třeba jeden z veřejné zprávy, který vidí, že to je soubor.xml, takže je to přece v pořádku, tak se už hůře vysvětluje, co je přesně za problém. Takže upozorňuji i na tohle. No a další takovou vlastností jsou tady binární versus textové formáty. Tohle jsem si nevymyslel, to tvrzení. To jsme před 2 roky slyšeli na státnicích, když jsem se zeptal, co to je, to je textový soubor nebo binární soubor. No a odpověď byla tady od konkrétního studenta, kterého ale nejmenuji, že binární formát znamená, že ty soubory jsou uloženy jako nuly a jedničky. Že? No, tak co si myslíte o takovém výroku?
No, samozřejmě i textové formáty nebo textové soubory jsou samozřejmě uloženy i jako nuly a jedničky, to ještě ze souboru nedělá binární soubor, že? Ale je to hezký můstek k tomu, že si potřebujeme říct něco o tom, jaký je teda rozdíl mezi binárním a textovým souborem, právě proto, že řada těch formátů, o kterých si budeme povídat, budou textové formáty a tím pádem je potřeba u nich řešit jisté věci, které u binárních formátů řešit není třeba a naopak nemusíme řešit u textových formátů to, co u binárních formátů ano. Takže u binárních souborů, měli byste to znát, ale já to radši zopakuju, ať je to jasné, ta struktura je popsána bit po bitu, takže prostě víte, že 7. bit tady znamená něco, 8. bit znamená něco třeba úplně jiného. Někdy se tomu říká taky netextové soubory, poznáte to tak, že když je otevřete textovým editorem, tak vidíte prostě něco takového. No a to je právě tím, že textový editor ten soubor se snaží otevřít jako textový soubor a on to není textový soubor a proto to vypadá takhle. Ale pokud se díváte na binární soubor a textový soubor nějakým hexadecimálním editorem, kde vlastně vidíte tu bitovou reprezentaci, tak oba vypadají tak nějak normálně, že jo? Jsou to prostě nějaké bity. No ale ten textový soubor právě k tomu kódování textu do těch nul a jedniček používá něco, čemu se říká kódování, o tom si hnedka něco řekneme. A typicky ten textový soubor je strukturován po jednotlivých řádcích. Říkám typicky, protože i třeba u třeba u JSONu se vám může stát, že někdo optimalizuje JSON tak, že vyhodí všechny znaky nových řádků, protože proč ne? A tím pádem ten JSON soubor má jenom jeden řádek a tím pádem není strukturovaný po řádcích. Ale proto říkám typicky. No a když jsme u toho kódování, tak nejjednodušším kódováním textu do 0 a jedniček tak je US ASCII. Často na to narazíme, proto to tady tak nezmiňuji. No a jedná se o naprosto jednoduché kódování, definované takovouhle tabulkou, kde je vždycky řečeno, že je to tedy 7-bitové kódování, stačí na 7 bitů na zakódování jakéhokoliv znaku z téhle tabulky, včetně nějakých speciálních. No a jak to pak vypadá třeba, kdyby se to dalo takhle představit na děrném štítku třeba, tak tady Wikipedie vypadá zakódovaná takhle, kdy tady to je to dvojité V, můžete se o tom přesvědčit, akorát pozor na pořadí, když se o tom budete chtít tady přesvědčovat, že opravdu tohle je dvojité V v této tabulce, tak musíte jít nejdřív tady a potom hledat ten řádek, takže tady máme 101, to jsme tady, 101, pak máme 0111, což je řádek, ano, tady 0111. A tady mám dvojitý V velký, takže to je dvojitý V. No a takhle můžu jít dál. Jak říkáme, to opakování. To, co se u textových formátů ale hodně řeší a hodně se v tom dělají chyby, jsou konce řádků, protože, jo, jak jistě víte, tak těch způsobů, jak reprezentovat konec řádku, což v textových formátech bývá typicky něco, co tam prostě je, ta struktura na řádky, tak z historických důvodů jsou prostě různé způsoby, jak končit řádky. To, s čím se setkáte nejvíc v dnešní době, je, že to je ten znak LF, line feed, a nebo je to dvojice znaků CRLF. Můžete v nějakých hodně historických případech najít i jenom CR, ale spíš se vždycky diskutuje o tom, jestli to má být LF, anebo CRLF, a jedná se tady o tyhle dva znaky v té ASCII tabulce. A třeba ve Visual Studio Code, když něco otevřete, tak tady vidíte, že který ten konec řádky, ten daný textový soubor používá. A můžete se tam taky přepnout, takže jako sladit se s tou danou specifikací, která třeba něco předepisuje, tak opravdu není těžké, ale i tak se v tom často dělají chyby. A někdy i jaksi ne úmyslně, protože pokud jste někdy dělali třeba s GitHubem a běžně přecházíte mezi Windows a Linuxem, kde na Windows je CRLF jako výchozí a na Linuxu je to jenom to LF, tak víte, že u těch textových souborů, jako jsou zdrojáky a podobně, tak to bývá často jako předmětem sváru různých vývojářů z různých prostředí, jestli jste v tom daném repozitáři má být všude použito LF nebo všude použito CRLF a tak dále. Takže prostě způsobuje to nesvadeně problémy. Je to z tohohle z toho historického kontextu, čili když píšete na stroji, tak potom, když se chcete z konce vrátit zpátky, tak to je to CR, když chcete na další řádek, tak to je to LF. No a
a někomu prostě stačí jenom to LF a píše jakoby ten ideál třeba, tak jako dobře. A nicméně konec, prostě je jasné, že konce řádků jsou důležité u textových formátů. To je to, co tím chci říct. No a když jsme u korelní vesasky, tak to nám v dnešní době samozřejmě nestačí. Protože v dnešní době se potřebujeme vyjádřovat trošku jako květnatěji, než jenom v americké abecedě, takže potřebujeme minimálně tady v Čechách háčky, čárky, kroužky a podobně. A v dnešní době taky samozřejmě emotikony. A nic z toho v té ASCII tabulce není. A proto vzniklo spousta různých kódování, které historicky zase všechny přeskočím, protože pro nás bude zásadní kódování UTF-8, které nakonec se používá ve všech rozumných datových formátech na webu v dnešní době. Zajímavost toho kódování Unicode UTF-8 tedy je, že používá 1 až 4 byty na reprezentaci jednoho znaku, přičemž ten první byt vždycky začíná nulou a těch zbývajících 7 bitů je přesně z té ASCII tabulky, takže je tam zpětná kompatibilita. Pokud píšete jenom pomocí americké abecedy, tak když je to Unicode, tak byste si to měli být schopni přečíst i v US ASCII. A všechny ty ostatní byty začínají jedničkou a tím se pozná, že to není ten US ASCII byte. No a takové emotikony zabírají 4 byty na jeden ten znáček. S tím je občas potřeba počítat. Mimochodem, v jednom nástroji, který vyvíjíme tady na Matfizu, tak jsme dlouhé roky měli zajímavý bug, a to, že právě jsme měli konfiguraci nějakého datového procesu uloženou v datovém formátu RDF, reprezentace RDF Turtle, o tom si budeme říkat později. No a problém byl, že jednou za x uložení téhle konfigurace najednou na jednom místě se znak 1 změnil na 2 úplně nesmyslné znaky. No a bylo to jedno za x uložení a opravdu celkem to vypadalo náhodně. No a problém byl v tom, že někde se četlo byte po byte a když to byte po byte zrovna vyšlo na vícebajtový Unicode znak, tak a ten soubor se zrovna nebo rozděl na dvě části tady na té hranici, tak se z toho staly 2 chybové znaky, místo toho, aby se potom to se spojilo do jednoho znaku Unicode. Takže zajímavá věc, která se může reálně projevit, taky se občas projevuje. Unicode řetězce nelze číst byte po byte a spoléhat se na to, že kdykoliv to můžete uříznout. Tak v souvislosti s Unicodem se ještě u textových datových formátů vyskytuje jedna věc, na kterou můžete narazit, a to je takzvaný BOM, Byte Order Mark. Je to takovéhle magické číslo, tříbajtové. No a co říká? No těch Unicode kódování kromě UTF-8 je celá řada. A není úplně jednoduché zjistit, které z nich je zrovna použito. Úlohou tohohle z toho BOM, který je prostě na začátku souboru občas, tak úlohou toho BOM je být takzvané magic number, to znamená nějaké číslo, které se prostě ví, že tam je. A když tam je, tak to znamená, že je použito nějaké konkrétní kódování. Pro UTF-8 je to tady to EFBBBF. No a když otevřete nějaký soubor, který má UTF-8 a má ten BOM, tak opravdu první 3 byty vypadají takhle. EF, BB, BF. A pak teprve nějaký text. To je ten BOM. No a tady tyhle jiné UTF kódování mají jiné ty BOM a tím pádem ten, kdo zná víc těch kódování, tak podle toho BOM pozná, které je použito ve zbytku souboru. No, takhle to opravdu funguje, ale na webu se rozšířilo právě to kódování, právě to kódování UTF-8. No a protože se rozšířilo tak, že je naprosto většinové, tak se přestal používat ten BOM. Čímž se ovšem vnesl do té sady těch kódování obrovský zmatek, protože teďka máte jako různá kódování, různý Unicode a ještě od každého máte Unicode s BOM a Unicode bez BOM. No a když to načtete špatně, že, tak právě vidíte přesně takovýhle text na začátku toho souboru. Nicméně tedy na webu se používá UTF-8 bez BOM, protože se můžete spolehnout na to, že to je UTF-8. Ty jiné kódování a s tím BOM, tak se potom používají třeba uvnitř konkrétních systémů. Nějakých uzavřených, které nejsou z webu. No a těch kódování je opravdu celá řada, jich strašně moc.
A nás budou zajímat kromě Unicode a US ASCII, což jsou takové dva extrémy, teda myslím Unicode UTF-8, tak zvlášť v Čechách se vyskytují ještě tyhle dvě, spíš historicky zase z těch 90. Nicméně vyskytují se a zejména pokud se dostanete do prostředí veřejné správy nebo třeba nějaké starší banky, kde ty systémy opravdu jsou z té doby, tak tam se dostanete s takovýmhle kódováním. No, takže to byly textové formáty a jejich takové hodně základní vlastnosti. Teď už je jasné, že když řeknete fajn a já si budu data o datových sadách vyměňovat v XML-ku a řeknete i vektorem schématu, tak protože XML-ko je textový formát, kde se všechno tohle musí nějak zvolit a pak použít, tak je jasné, že zase tam může vzniknout zmatek, protože někdo bude používat BOM, někdo nebude používat BOM, někdo bude používat UTF-8, jiný bude používat Windows 1250, někdo bude používat CRLS, někdo jiný CLS. No a když prostě se ty knihovny nepotkají v tom, že umí všechny tyhle ty možnosti, tak můžou vzniknout problémy. No a to nás vede k tomu, že potřebujeme standardizovat. Potřebujeme specifikace, které nám všechny tyhle ty rozhodnutí řeknou, jak mají být, aby nebyla umožněna taková ta lidová tvořivost s tím, že prostě někdo má oblíbené LS a ne CRLS, nebo naopak, a tak ho prostě použije, i když někdo jiný tam používá něco jiného, aby mu prostě ukázal, že a tak dále. No a pak to akorát nefunguje. Čili taková typická situace je, že prostě máte více poskytovatelů dat, které mají být vlastně stejné. No a stejně, i když máte prostě specifikace a všechno, tak stejně, když je dáte nahromadu ta data od různých poskytovatelů, tak stejně vypadají prostě takhle. Protože každý z těch poskytovatelů se rozhodl v nějaké té vlastnosti trošičku jinak. Něco nedodržel, něco přehlídl, něco vyignoroval, má tam něco navíc a podobně. Čili je potřeba zkrátka standardizovat. No a to se vracím k tomu úvodnímu příkladu, kde jsme měli ty dvě aplikace, kde se dva kamarádi rozhodli, že by měli si vyměňovat data a řekli si, fajn, tak uděláme nějaký interfejs a ono to bude fungovat. A říkal jsem, že tam to ještě nebolí, protože není potřeba nic jako specifikovat dalšího. Že? Ideálně by měli nejdřív vytvořit teda standard pro výměnu dat takovýhlech a pak se oba tomu standardu přizpůsobit a dodržovat ho, to už by volalo trošku víc. Nicméně v prostředí, kde těch výměn je víc než jenom mezi dvěma, kteří se dohodnou, tak se té standardizaci nedá vyhnout. A může se zdát, že ta standardizace je pracná, protože musí ta specifikace, která všechny tyhle rozhodnutí prostě nějak činí a pak se tím všichni drží, tak musí vzniknout, musí se na ní všichni dohodnout. A pak se každý ten poskytovatel třeba musí tu specifikaci naučit a musí se přizpůsobit té specifikaci, protože jestliže specifikace vznikne nějakým konsenzem, tak typicky nikdo z těch původních poskytovatelů, těch původních dat není ten, který by poskytoval v tom formátu, který přesně odpovídá té nové specifikaci. Takže všichni se musí přizpůsobit. No a ta výhoda je, že potom, když přijde nějaký uživatel, tak ten se naučí jednu specifikaci a rozumí všem těm datům od všech těch poskytovatelů. To je ta výhoda. A mohlo by se zdát, že tohle je hrozně pracné. No ale když se podíváme na to, jak to prostředí vypadá bez specifikace, tak stejně každý ten poskytovatel dat musí nějakou specifikaci vytvořit, protože musí popsat, jak teda to poskytuje. Akorát, že tu specifikaci vytvoří nezávisle na všech ostatních, takže tady těch specifikací prostě vznikne tolik, kolik je poskytovatelů, ale vzniknou stejně. No a potom stejně, každý ten poskytovatel tady musí nastavit nějaké své exportní procesy podle té své specifikace. No a potom ale chudák uživatel, že ten si musí naučit všechny ty specifikace, aby byl schopen dát dohromady celý pohled na ta data. A hlavně ten těch uživatelů typicky bývá víc a každý z těch uživatelů musí znát všechny ty specifikace. A to je to, kde se to potom strašně prodraží. Takovýhle způsob poskytování dat. Takže ve skutečnosti publikování dat standardizovaně ušetří práci. I když to tak nejdřív nevypadá, ale nakonec jo. No a dobře, tak tady asi potřebujeme nějaké standardy, nějaké specifikace a těmi se musíme řídit. No a kdo takové standardy a specifikace tvoří? Tak dobře, v Čechách je to například ministerstvo vnitra, ale pojďme trošku šířit.
Takže to, co se hlavně v kontextu webu často, nebo organizace, která hlavně v kontextu webu vyvíjí standardy, tak je IETF z roku 86. Zajímavé je o téhle organizaci, že vydává tedy takováhle RFC, to asi už jste všichni nějaká viděli. Zajímavé je, že tvorby toho RFC se může účastnit kdokoliv. Takže pokud máte zájem, můžete se podívat, jaká RFC jsou ve vývoji a můžete se do toho zapojit, pokud máte čím přispět. Vývoj těch konkrétních specifikací, a tady vidíme například definici JSONu ve formě RFC, tak na tvorbě té specifikace se podílejí takzvané pracovní skupiny, takže IETF definuje proces, jak vlastně mají vznikat tyhle specifikace. A říká, jestliže chcete nějakou specifikaci vytvořit, tak vytvořte si pracovní skupinu. Ta pracovní skupina bude mít nějakou náplň, takže bude se něčemu věnovat a bude mít nějaký deadline, bude mít nějakého ředitele, bude mít nějakou chartu, tam je prostě dokument, čemu se ta skupina bude věnovat a čím se bude zabývat. No a pak se do té skupiny může kdokoliv připojit. A ta pracovní skupina pracuje na nějaké specifikaci až do toho deadlineu, no a pak ji předloží ke schválení. No a přijde tady steering group, to znamená řídící výbor, dejme tomu, a pokud to vypadá rozumně, ta specifikace, tak ji publikuje. No jak vidíte, tak už je to docela stará organizace, která se začlenila do jiné organizace, která se ale zabývá něčím jiným. ISOC se zabývá takovým tím politickým vedením toho, co se děje na internetu, když to IETF jsou ty technické specifikace, jak prostě implementovat protokoly a formáty a tak dále, aby fungovaly. Takže formálně dnes už IETF patří pod ISOC, ale ISOC řeší takové ty prostě obecnější, více high level vize toho, jakým stylem nebo jakým směrem se má internet umírat. Takže to nás techniky za stolik nezajímá. Spíš ty RFC od toho IETF. Tím se ale dostáváme ještě k další organizaci, kterou často najdeme jako autor nebo editor nebo poskytovatele nějaké konkrétní specifikace. A to je World Wide Web Consortium. Tady se dostáváme totiž k rozdílu, který taky často se trošku smazává, a to je internet versus web. To jsou dvě různé věci. Internet, že jo, je ta počítačová síť, která je úplně všude, ale web je jenom jeden z konkrétních způsobů, jak ten internet použít. No a tím se i dělí vlastně ty standardy. Některé publikuje právě IETF jako ty RFC, některé publikuje V3C konzorcium jako své standardy. Tady je rozdíl v tom, že do V3C konzorcia, pokud chcete být členem, tak si musíte zaplatit, někdo vás musí schválit, takže není to tak otevřené. Bylo založeno v roce 1994 panem Tim Berners-Lee, o kterým se taky budeme ještě povídat. No a některé ty technologie, o kterých se budeme bavit, budou doporučení konzorcia V3C, takže je i dobré si říct, jak vlastně taková specifikace od konzorcia V3C vzniká. Má takové čtyři základní fáze. V té první fázi je to working draft, tam prostě ta zájmová skupina se sejde, nasází do toho dokumentu nějaké ideje, že je nějaký problém a je potřeba ho nějak řešit a takhle by to šlo. Tak dlouho ten dokument je v tomhle stavu. A zase dneska typicky se tyhle drafty vyvíjí třeba na GitHubu, takže fakticky do nich může zasáhnout kdokoliv. I když třeba nejste platícím členem konzorcia V3C, tak stejně můžete, protože samozřejmě si to konzorcium je vědomo o síly komunity a že každý má co říct, takže naprosto běžně se tam zasahuje třeba ve formě issues, prostě uděláte issue na GitHubu ke specifikaci, já nevím, HTML nebo něco podobného. V dnešní době už ne, ale to je detail. No potom, když ti lidé jsou za sebe spokojení, že takhle by ten problém mohl být vyřešen, například jak stylovat HTML pomocí CSS, tak vznikne takzvaná candidate recommendation, kdy teprve k tomu přijdou vývojáři a mají k tomu jako připomínky typu, no to jste si to pěkně vymysleli, ale takhle to nejde implementovat a podobně. No a zase vznikne x koleček, kde se prostě ta specifikace vyvíjí dál, aby byla implementovatelná. Když je ve fázi proposed recommendation, tak už se ví, že to, co je specifikováno, tak lze implementovat
a už vznikají nějaké implementace, na které se dá testovat, že to opravdu takhle všem vyhovuje. No a když už těch implementací je spousta, je otestováno, tak je ta specifikace vydána jako V30 doporučení, což je de facto webový standard. A řada těch věcí, o kterých si budeme povídat, tak jsou právě webové standardy nebo RFC, na to vás vždycky upozorním. A pak můžeme nalézt ještě jinou takovouhle organizaci, a to je ICANN. ICANN je organizace, která se stará o konkrétní registry čísel nebo seznamy. Například se stará o přidělování IP adres na internetu nebo o přidělování čísel autonomních systémů. To je pro takové síťovské fajnšmekry. Pokud opravdu proniknete do fungování internetu, tak se dostanete až k pojmu autonomní systém a jak se propojí a že se číslí, tak zase jejich čísla tady spravuje ICANN. Nebo třeba kořenovou zónu DNSka, to znamená, to je ta zóna, kde se definuje, kde je autoritativní DNS server pro doménu .com a pro doménu .cz a podobně, takže to je takový to nejdůležitější vlastně pro doménový jména. No ale nás budou zajímat tady media typy, už jsme na ně dneska narazili, a ty media typy jsou v seznamu AENA, kterou právě, a tenhle ten seznam spravuje právě ICANN. Tohle je seznam datových formátů, které jsou vlastně popsány k použití na internetu. A najdete tam takové definice formátu jako HTML, XML a podobně, ale je to jednoduchý záznam, takže není tam specifikace, je tam typicky, pokud poskytujete data z XML-ku, pak označte ta data tady jako text.xml nebo application.xml a specifikace je tam a tam. Ale tenhle ten záznam je v tom seznamu. A to je důležité, protože vlastně všechny formáty použité dneska na webu by měly být v tomhle seznamu, pokud nejsou, tak to je prostě jistý problém. U těch media typů ještě můžete najít třeba, že mají jako vnitřní specifikaci syntaxe. Například najdete, že nějaký formát je třeba application lomeno něco a pak je tam plus a nějaký takzvaný hostitelský metaformát. Že? Takže to říká, že třeba tady SOAP, což je specifikace pro webové služby, tak je ve skutečnosti v XML-ku. Takže je to speciální formát, ale řeknete o tom taky, že to je XML-ku. Takže tam je ještě taková zajímavost. A nebo pokud je to formát tlačený jedním konkrétním výrobcem, tak má tady ten prefix VND jako vendor. Takže některé ty formáty jsou prostě speciálně od konkrétního výrobce a tak. Takže je tam zatím nějaký zase proces, jak dostat svůj datový formát tady do toho seznamu. Je to potom ten text, který se používá v protokolu HTTP, když si vyměňujete data po webu, jako takzvaný content type nebo media type. No a jistě jste si všimli, že všechny ty organizace, o kterých jsem mluvil, tak jsou aspoň původem z Ameriky. Až na tuhle tu ECMA, která je tedy evropská, tak je starší. No a pak zřejmě z důvodu jisté geopolitické soutěživosti, jak jsme viděli to RFC, které definuje formát JSON, tak tady máme také ECMA standard, který definuje JSON. No a takováhle situace potom nastane ještě víckrát, že prostě ten jeden datový formát má víc standardů, jeden třeba americký, jeden evropský, a přitom třeba na začátku toho standardu se píše, že cílem tohoto standardu je, aby to, co definuje, bylo stejné, jako co definuje to RFC. No, prostě to tak je, tak na to tady upozorňuji. Prostě máme různé organizace, které se zabývají standardizací. Co je zajímavé, a je to zase jedno z těch RFC, je ten text, jakým jsou ty specifikace psány. Když vám takhle tady dám link na nějaké RFC, tak tím myslím, že až si budete ty slidy číst, tak tam klikněte a minimálně si to tak jako rozkrolujte, co tam zhruba v té specifikaci je, abyste prostě viděli, co to znamená napsat něco tak, aby více různých vývojářů udělalo potom podle té specifikace to samé a mohli se na základě toho hádat, že kdo zaplatí tu opravu nějakého softwaru a podobně. To, co je velice užitečné a je používáno napříč různými specifikacemi, je i takovýhle jazyk, což je zase samo sobě specifikace. A ten jazyk se týká takových klíčových slov, jako když je někde ve specifikaci napsáno, že must, required nebo shall. Takže to znamená, že opravdu každá implementace musí se tímhle s tím řídit za každou cenu. Když je tam, no a samozřejmě negace, a když je tam should a recommended, tak
To neříká, že se na to můžete vykašlat, ale říká to, že pokud se neřídíte tím, co je tady napsaný, tak musíte k tomu mít opravdu dobrý důvod, musíte to mít promyšlený a musíte přesně vědět, co děláte. A v tom případě vaše implementace nemusí dělat to, co je should anebo recommended. No a samozřejmě ta negace. Na tyhle se klíčový slova a jich tenhle ten význam je právě zase specifikovaný v RFCčku. A co se taky v těch specifikacích často vyskytuje, zvlášť když teda specifikují nějaký datový formát nebo nějaký jazyk, tak je popis toho jazyku takovýmhle způsobem. A zase tady nemusíme jít do detailu, protože předpokládám, že všichni jste někdy viděli regulární výraz nebo nějakou gramatiku, například v předmětu automaty a gramatiky. Takže tohle se používá pro definici jakýchsi gramatik, které potom je potřeba splnit, třeba když píšete JSON nebo CSVčko nebo něco podobného. Tohle je zrovna část specifikace URL. K tomu se mimochodem hnedka dostaneme. Čili tady vidíme, že tam jsou nějaké znaky, že, jako znaky, číslice, hexadecimální a tak dále. Můžeme si tady pojmenovat skupiny a ty potom použít. A ty skupiny se můžou opakovat, nebo to může být alternativa a tak dále. Takhle se dá formálně popsat gramatika k nějakého formátu jiného. No a tím se blížíme ke konci úvodní přednášky, ale ještě tam úplně nejsme. Totiž to, co nám zbývá, je si říct něco, co bude společné pro většinu z těch formátů, o kterých se budeme bavit. A to je, jak vypadá identifikátor, co to vlastně vůbec je identifikátor. A bavíme se o identifikátoru nějaké konkrétní datové entity. Takže třeba konkrétní kavárna, nebo konkrétní, co jsme měli, datová sada, tak všechno potřebujeme nějak identifikovat. No a co to je identifikátor, že tak to je něco, co mi umožní říct, když vidím třeba dva ty identifikátory a vidím, že jsou stejné, tak si můžu být jist, že se bavím o stejné věci. Když vidím, že jsou různé, tak můžu říct, že aspoň nebyl záměrem ukazovat na stejnou věc. Asi tak. No a protože jsme, nebo budeme se bavit hodně o webu, tak ty identifikátory na webu jsou tady těle těch čtyř základních typů, bych řekl, nebo spíš tohle jsou zkratky, které se furt točí okolo toho samého, ale vyskytují se tak nějak různě. A je potřeba si udělat trošku pořádek k tomu, co znamenají. No a všichni jste viděli něco, už někdy v životě, co vypadá takhle, že? Co vypadá jako URL. Protože to používáte, když chodíte na webové stránky nebo komunikujete s nějakým webovým API a podobně. No a takhle, když vidíte takovouhle syntaxi, tak nemůžete říct, jestli je to URN anebo URI na první pohled. Proč? No, protože pokud se jedná o URI, čili Uniform Resource Identifier, tak tam je to identifikátor. A identifikátor znamená, nebo spíš neznamená, že když ho použijete ve webovém prohlížeči, se někam dostanete. Protože je to jenom identifikátor, nemá žádnou funkci. Pokud o tom samém řetězci ale řeknete, že to je URL, že je to lokátor, tak říkáte, a má to tu funkci, že když to dáte do prohlížeče nebo použijete nějaké HTTP klientovi, pokud je to URI, tak vám to i ten objekt, který je tím identifikován, tak vám ho je najde na internetu a třeba vám přenese nějakou jeho reprezentaci. Tak to je základní rozdíl mezi URI a URL. URI v části cesty, což je tato, tak nedovoluje nic jiného, než právě US ASCII kódování, čili americkou abecedu. Oproti tomu IRI, Internationalized Resource Identifier, což je to, co budeme všude používat, tak v části cesty, což je zde, tak vám dovoluje použít právě UTF-8. Čili tady můžete mít emotikony, češtinu, řečtinu, ruštinu, cokoliv, co to je japonštinu, čínštinu. A bude to právě fungovat, protože mezi IRI a URI existuje mapování právě pomocí, no to vidíme za chvilku, přesně mapování, které vám z IRI udělá URI, to použijete v protokolu HTTP a pak zase zpátky můžete to zakodované i rekodovat a to dostanete IRI. No a pak zbývá URN, což je tady to dole, je to jeden z těch typů URI, poznáte ho tím schématem, tady je to první částí schématem URN, a URN má tu vlastnost, že explicitně nemá nic společného s umístěním toho, co identifikuje. Té definice. No a navíc v IANA zase existuje registr tady těch prvních částí URN,
Můžete si zaregistrovat, že vy chcete tvořit urena tady v nějakém konkrétním kousku a pak je to vaše. Takže to je urena. S tím se moc nesetkáme. My budeme pracovat s IRI, které bude fungovat jako urela. Tady ještě pár dalších příkladů, ale přeskakuju, všichni znáte. U IRI se ještě trošičku zastavím, zvládneme. Tady vidíte různé příklady IRI. Tady vidíte ty procentově zakódované protiklady, což jsou URI, které se pak používají třeba v protokolu HTTP. Příklad tady emotikony, která se skládá ze 4 bajtů, protože to jsme v TF8, jak jsem říkal, čili tady vidíte ty 4 bajty konkrétní emotikony. No a co je důležité, doplněk pro Chrome, který vám umožní to, že když vidíte nějaké IRI v adresním řádku, když ho skopírujete, tak většinou dostanete tu procentově zakódovanou formu. Což je dost nepraktický, tak tady je doplněk do Chrome, kde kliknete a máte tu běžnou IRI formu. Takže to je jenom takový praktický hack. No a pak ještě jedno upozornění. Zdůrazňoval jsem, že IRI se od URI liší v té části cesty. Pokud máte Unicode v části doménového jména, jedná se o úplně jinou technologii, jedná se o Internationalized Domain Name, také se do běžného doménového jména překládá, aby bylo to přeložené doménové jméno kompatibilní s VSASky, ale jiným způsobem. A ten jiný způsob je Unicode a háčky čárky CZ vypadá potom takhle, což je ještě méně čitelný než to procentové enkodování. IRIčka pro identifikaci budeme používat nejenom v datovém modelu ADF, ale i v CZ, JSON, XML a podobně uvidíte na cvičení. A poslední věc, kterou jsem chtěl říct, a tím už opravdu končíme, je, že nejenom identifikátory jsou stejné napříč datovými formáty, ale i datové typy jsou stejné napříč datovými formáty. Takže v jazyce XML schéma, který budeme mít, je definice základních datových typů, třeba pro datum, čas, datum a čas, různé typy čísel, boolovské hodnoty. Stejné definice jsou pak použity správně i v CZ, v JSONu, i v datovém modelu ADF. Takže tyhle si předpokládám, že už jste někdy viděli. Pokud ne, tak vězte, že tohle jsou ty správné reprezentace těch datových typů. A víc si to osaháme v dalších konkrétních přednáškách a taky na cvičeních. To je pro dnešek všechno. Dotazy? Pokud nic, tak se uvidíme na cvičeních, kde budou další informace o průběhu.